Narození dítěte je radostná událost i v případě, že dítě je s postižením. Dnes není nutné se takového dítěte zbavit, ale s využitím komunitních služeb, které rodinám pomáhají udržet rodinu pohromadě, usnadnit dítěti jeho životní cestu. Právě pro ty nejmenší je určena služba rané péče. Tak na péči jsou různé programy a způsoby, jak pomoct dětem s postižením od jejich narození do věku zhruba 7 let nebo do té doby, než jdou do školy. A v České republice je to sociální služba, která je namířená pro rodinu celou. A to znamená, že má pomoct té rodině, jak to dítě vychovávat, jakým způsobem může podporovat vývoj toho dítěte. A tomu dítěti pomáhá různými programy stimulace nebo podpory vývoje, jak se vlastně s tím postižením vyrovnat a jak se rozvíjet. V rámci transformace má raná péče jako služba významné místo, protože je vlastně komunitní služba a je poskytována přímo v tom regionu, kde rodina bydlí. To znamená, že je vlastně na té straně, kam chceme transformací dojít. Transformace znamená změnu od ústavní péče k péči komunitní. A v tom směru je raná péče vlastně ta koncová služba. Ta je ta, kterou chceme rozvíjet a kterou chceme nabízet. Protože heslem transformace je vlastně nikoliv klient za službou, ale služba za klientem. Pro dítě, které již trochu povyrostlo, je jednou z nejlepších služeb denní stacionář. Denní stacionář je to ambulantní služba, což znamená, klient k nám přijde ráno nebo využívá naší služeb během dne, v podstatě od 6:30 ranní hodiny do odpoledních pozdních hodin do 5 hodin. To, co nabízíme, krom toho, že máme zde děti předškolního věku, kde se teda věnujeme úzce za pomoci speciálních pedagogů, asistentům, dětem příprava na základní vzdělání. Děti základního vzdělání, 1. až 9. třída, zde možnost navštěvovat základní školu přímo na Kociánce, tak dětem potom mladým dospělým, středoškoláci, po případě se věnujeme klientům, kteří mají ukončené vzdělání kompletně, nenašli uplatnění na trhu práce, rodiče si z časových důvodů a z finančních nemohou dovolit péči, své zdravotně postižené dítě, tak využívají této ambulantní služby toho denního stacionáře. Pracujeme skupinově za přítomnosti speciálních pedagogů, asistentů, takzvaných pracovníků v přímé péči a poskytujeme vše, co je v našich silách, abychom dítě co nejlépe integrovali. Díky tomu, že funguje denní stacionář a všechny jeho služby, tak mám možnost aspoň na částečný úvazek pracovat. Kdyby to nebylo, tak bych byla plně vázaná na to starat se o syna. Po skončení školní výuky dopoledne bychom absolvovali rehabilitaci a pendlovala bych s ním po městě sem a tam. Kdybych měla něco vzkázat rodičům, kteří mají dítě se zdravotním znevýhodněním, tak bych jim určitě poradila, ať se nebojí, ať vyzkouší služby denního stacionáře třeba na 1, na 2 dny v týdnu a potom zjistí, že je to pro ně přínos, jak pro ně, tak pro dítě, protože oni si odpočinou, naberou sílu, kterou budou potřebovat pro to, aby mohli o to dítě se dál starat. A ty děti zase získají nové kamarády, nové obzory a určitě to pomůže i situaci v rodině. Ať se prostě nebojí, že je opravdu těžký vyrovnat se s tím handicapem, ať se spojí s nějak podobně postiženýma rodičama. A takhle, chci říct, že vlastně dneska už ta doba je někde jinde, dneska celkem je fakt velká osvěta a spousta těch zařízení si myslím, že pro ty rodiče dělá co nejvíc. Jednotlivá zařízení si rodiče mohou jednoduše vyhledat na internetu. Další ze služeb je chráněné bydlení a je určeno pro dospělé klienty, kteří se chtějí osamostatnit. Sociální služba chráněné bydlení nabízí lidem pomoc se zvládáním každodenního běžného života, umožňuje člověku žít podle jeho přání, podle jeho rozhodnutí a hlavně co nejvíce samostatně. Pan Filip je na chráněném bydlení 3 roky, já osobně znám Filipa 2 roky. Zprvu ještě před těma 2 rokama potřeboval poměrně
dost podpořit v domácích pracech. Postupně Filip zvládá absolutně všechno, pere, uklízí, vytírá, dokonce hlídá, aby domácnost byla v pořádku, protože má rád čisto, mé perfektně nádobí. Myslím, že se Filip momentálně potřebuje tu podporu absolutně minimální. Minimální. Spíš, co Filip má rád a co má rád asi skoro každý, komunikace. Služba člověka podporuje v rozvoji sociálních dovedností, díky kterým se zvýší jeho sebevědomí, postupně se zvyšuje i jeho samostatnost, čím se tedy snižuje závislost na poskytované sociální službě. Člověk se učí lépe rozhodovat, lépe se orientovat v běžných životních situacích, tak jako to známe každý z nás, dokáže jednat na úřadech, postupně se snižuje podpora asistenta, třeba při jednání na úřadech, dokáže si sám vyhledat práci, zatelefonovat, zkrátka běžné sociální dovednosti, které každý z nás má. Díky transformaci se sociální služby mění a lidé s postižením jsou vedeni k samostatnosti. Starají se o sebe sami a snižují tak zátěž společnosti. A to je dobře. V rámci transformace se ve Středočeském a Jihomoravském kraji do projektu Podpora transformace sociálních služeb zapojila tato zařízení.